Takže výtah u druhého nástupiště v Poděbradech. Tady. No. Jak je na klíč je. Tak. O. Oj, pomalé, slyšíte hydrauliku? Takový pomalej výtaháček, to je počmáraný, je to, no, budíš. Ale škoda to je na světlo, no, se s tím ochran, s tím pánem z ochranky musím pak domluvit. Display VVS. Tady to lačítka. Telefon, zvonek. Si říkám vůbec, jestli to jako kurňa jede, ale je vidět, že ten výtah jede. Takže to je dobrý. Vy to hrkne? Tak. Děkuji za zhlédnutí tohoto videa.